Čau, tady Jimmy G, je další neděle, další vlog a dneska s pořadovým číslem 5. Ano, tenhle vlog měl být z Red Studia, ale dneska poměrně neplánovaně nahrávám, tak mě napadlo, že bych vám vlastně mohl ukázat nebo vysvětlit, jak nahrávám a co všechno k tomu potřebuju. Před nějakou dobou mě oslovili místní házenkáři s prosbou, jestli bych jim nesložil nějakou písničku, protože velkomeziříčská házená nedávno oslavila 100 let výročí od založení klubu a tak za mnou přišli s návrhem, jestli bych jim tomu velkému výročí nechtěl něco složit. I když na to nevypadám, tak jsem sportovec a asi před 15 lety jsem byl aktivní hráč házený. Hrál jsem za mladší i za starší žáky, chvilku za dorost, takže k tomu sportu mám fakt blízko, ale potom přišlo zranění kolene, já jsem si urval vazy a z házenou byl šluz. A proto, když mě házenkáři oslovili s touhle nabídkou, tak jsem nad tím nepřemýšlel ani chvilku a šel jsem do toho, protože jsem chtěl klub a to výročí podpořit aspoň takhle pasivně. A rozhodl jsem se, že vám na dnešní nahrávání ukážu, jak to chodí tady u mě a vy to potom můžete porovnat s nahráváním u Johnnyho v Red Studiu. To by asi jako úvod mohlo stačit, takže pojďme na to. Začal bych asi tím, co je vlastně potřeba k nahrávání, takže jako první věc je to samozřejmě mikrofon. Já používám už roky tenhle mikrofon, je to Rode NT1A a je to taková vstupní brána do světa nahrávání, pokud to myslíte aspoň trošku vážně. Je stříbrný, vede z něho takhle tlustý kabel a já jsem s tím mikrofonem naprosto spokojený. Když půjdeme dál po tom kabelu, tak se dostaneme ke zvukové kartě. Já už roky používám tuhle stařenku od M-Audia, která byla stará už v době, kdy jsem ji koupil a v poslední době mě trošku zlobí, ale zatím funguje, takže já jsem s tím spokojený. Zvuková karta vlastně slouží k tomu, že převede a překomprimuje zvuk, který jde odsud z mikrofonu do počítače, který je vlastně na konci tady té kabelové sítě. Jako další věc, kterou potřebujete k nahrávání, je software, který vám umožní ten zvuk vlastně nějakým způsobem zaznamenat. Takzvaný DAV. Softwary nebo DAVy, do kterých se dá nahrávat, je hromada a všechny umí v podstatě to stejný. Já osobně používám Logic X, protože mi vyhovuje, jak je jednoduchý, protože je optimalizovaný pro systémy Mac OS a protože v porovnání se všema ostatníma byl dost levný. Ale softwarů, do kterých se dá nahrávat, je hromada. Z těch nejznámějších asi Ableton, Studio One, Cubase nebo ten profláklejší, aspoň podle mě, FL Studio. Další věc můžou být sluchátka. Já osobně používám tyhle Levisky a dostal jsem je k nějaký větší objednávce. Jsou to levný sluchátka, ale na to, abych si do nich pustil beat, bohatě stačí. Když jsme u toho beatu, tak samozřejmě další dost zásadní věc, abyste mohli nahrávat, je hudba. Pro tenhle track mi hudbu opět dodal Strayside. Romy, díky moc. A to je asi všechno. Teďka víme, co je k tomu potřeba, takže já si jdu všechno nachystat, poštilovat, nastavit a jdem nahrávat. Takže já mám naštelovaný mikrofon, naštelovanou zvukovou kartu a nastavený veškerý parametry v Logicu a napadlo mě, že bych vám řekl ještě něco málo o nahrávání jako takovým. Nahrávání vokálů se totiž rozděluje do několika částí. První část jsou hlavní linky doplněný zdvojovačkama a adlibama. Hlavní linky jsou sloky a refrény, které jsou doplněny zdvojovačkama, což jsou slova, které chcete nějakým způsobem zvýraznit nebo vytáhnout. A většinou to jsou konce rýmů nebo nějakým způsobem důležitý slova napříč tím trackem. Například hlavní linka může být: bydlím ve městě pod mostem mezi dvěma řekami. Bydlím v zatáčce ve směru z Brna na cestě do Prahy. A tuhle hlavní linku doplním zdvojovačkama. Takže to může znít asi takhle. Bydlím ve městě pod mostem mezi dvěma řekami. Bydlím v zatáčce ve směru z Brna na cestě do Prahy. A aby měla ta zdvojovačka fakt sílu a údernost, nahrává se dvakrát. Každá do jedné samostatné vrstvy a potom se pouští doleva a doprava. A to ještě víc pomůže a podpoří to zvýraznění a to podtržení slov, který plánujete a zamýšlíte zvýraznit. Poslední část jsou takzvané adliby. A to jsou slova jako yeah, grrr, pu, pu, pu. Jo, možná to zní a vypadá trošku vtipně, ale má to svoje opodstatnění. A nakonec to může extrémně ovlivnit tu náladu nebo celkový výsledek té nahrávky. A dost často se v tom schovávají i hluboký věci, takže pokud někde slyšíte nějaký yeah, nebo OK, nebo oh, tak se na to zkuste zaměřit, protože kolem těchhle adlibů můžou být nahraný ještě nějaký věci, které chtěl autor říct mezi řádky. Je to trošku složitější na vysvětlení, ale snad jste to pochopili. To by bylo asi všechno ohledně nahrávání. Doufám, že vám to aspoň trošku něco dalo, že jste si z toho něco odnesli, nebo že vám to trošku otevřelo nějaký obzory, které jste vůbec nevěděli, že existují. A já jsem ready a jdu to nahrát.
OK, tak já mám hotovo. Trvalo mi to asi hodinu a půl, což je na mě hodně dobrý čas. A mě už teď zbývá jenom udělat základní úpravy. To znamená, že musím upravit zdvojovačky tak, aby přesně seděly na hlavní linky tak, jak jsem to zamýšlel. Potom to vyexportuju a pošlu to Leošovi na mix a master. To je ta černá magie v pozadí, díky který to potom bude znít na každém zařízení Suprově. By the way, Leoša poznáte v dalším díle. Je to člověk, který se mi stará o zvuk a na koncertech mi dělá DJ. Tak jo, já už pomalu půjdu, ať to všechno stíhám, protože je plno hodin a já musím zítra vstávat, protože zítra, jak už jsem říkal na začátku videa, aspoň doufám, že jsem to říkal, jedeme nahrávat první věc na album. Já doufám, že vás dnešní díl bavil, že jste se dozvěděli něco nového. Budu moc rád za komentáře tady dole pod videem. Ještě radši budu, když mi dáte like nebo odběr na tomhle YouTubeovém kanále. Taky můžete mrknout na můj Instagram nebo TikTok a úplně největší radost budu mít z toho, když uděláte všechny tyhle věci, protože vás to nic nestojí a mě to může hodně pomoct. Díky moc. Všechno najdete jako vždycky dole v popisku. Mějte se krásně, buďte zdraví a uvidíme se u dalšího G-vlogu příští neděli. Jimmy G!